Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa na kvadratický rovnici s parametrem. Nějak záhadně se mi podařilo tady udělat lepší jako světelné podmínky, takže teď snad by to mělo být o trošku lepší než ty předchozí tři videa. Za již sníženou kvalitu se tímto omlouvám. A pojďme si dát jako zajímavý příklad, ne? Jako všechny. Kvadratická rovnice s parametrem d, jo, x na druhou minus 2d, x plus 2d na druhou minus 9. A máme udělat co? Máme takzvaně diskutovat počet řešení této kvadratické rovnice v závislosti na parametru d, jo. Pozor, co říká, diskutovat počet řešení, jo, ještě ne, jaký ty řešení jsou, kolik je to x, ale jenom kolik to má řešení v závislosti na hodnotě parametru d. Jo? Tak my jsme řekli, že počet řešení, že jo, o nich rozhoduje počet řešení, o nich rozhoduje diskriminant. Že jo? Když diskriminant je kladný, tak máme dvě. Když diskriminant je roven nule, že jo, tak máme jedno reálné řešení. Bavíme se o reálných řešeních. Jo? A když diskriminant je záporný, že jo, tak nemáme žádné reálné řešení. Jo? Čili v podstatě my akorát teď potřebujeme odpovědět na otázku, kdy je diskriminant této rovnice, že jo, kvadratický, kladný, kdy je rovný nule, kdy je menší než nula, a sepsat to do nějaké tabulky, udělat tu diskuzi v závislosti na parametru. Jo? A já neříkám diskuzi řešení, říkám diskuzi počtu řešení v závislosti na parametru. Jo? Tak, vezmu tuhle rovnici, že jo, počítám její diskriminant. Tak diskriminant je co? B na druhou minus 4AC, že jo? Co je Bčko, prosím vás? Bčko v této rovnici, že jo, je to minus 2D, je to ten koeficient u x, Ačko je jednička a Cčko je to 2D na druhou minus 9. Tohle celý, to je jako ten absolutní člen, že jo? Takže diskriminant bude B na druhou, takže to jsou 4D na druhou, že jo? Minus 2D, to celé na druhou. Minus 4 krát, tady bude jednička, tu tam ani nepíšu, a teď tam napíšu to Cčko, to je 2D na druhou minus 9. Jo? Tak, si upravím, že jo, to je 4D na druhou minus 4 krát 2D, to jsou 8D na druhou, minus 4 krát minus 9 je plus 36. Jo? Tak, tohle je šestka, prosím vás. Čili to je kolik? To je minus 4D na druhou plus 36. Jo? Minus 4D na druhou plus 36. Jo? Tak to je diskriminant této rovnice. Že? Je dán nějakým výrazem, nějakou funkcí de facto, parametru D. Jo? Závisí na D. A otázka je teď, kdy je toto rovno nule, kdy je to záporný a kdy je to kladný, jo? Tak, vidím, že vlastně teda potřebuju odpovědět na otázku, kdy je to větší, rovno, anebo menší než nula, jo? Tak, budu to řešit teda jako nerovnici nějakou, že jo? Respektive udělám si graf této funkce, jo? A pak z toho vyčtu ty řešení, že jo? Tak. Čili to musím řešit jako kvadratickou rovnici, minus 4d na druhou plus 36 rovná se 0, že jo? Tak, čili když to převedu takhle doprava, ne? Tak a vydělím to čtyřma, tak dostanu, že d na druhou se rovná 9, jo? Čili dčko se rovná plus a nebo minus 3, jo? Nakreslím si graf, ne? Tady bude minus trojka, tady bude trojka. A teďko hrozně důležitý, jo, dosáz. Ten diskriminant je daný tímhle s tím výrazem. Je to kvadratický výraz, jo, který má u toho d na druhou, u toho kvadratického členu záporné znamínko. To znamená, že ta parabola bude otočená směrem, otevřená směrem dolů. Jo, takže ta parabola bude vypadat takhle. Tohle je funkce, která říká, nebo která představuje hodnotu toho parametru d. Jo? Teda
kecám, že jo, samozřejmě, hodnotu diskriminantu v závislosti na parametru D. Jo, tato osa, na ní je jako to malý D, ten parametr, že jo, a hodnota toho diskriminantu je daná výrazem minus 4D na druhou plus 36, což je kvadratická funkce s tímto grafem. No a vidím, že je rovna nule, ten diskriminant je roven nule v minus trojce a v trojce, je kladnej mezi minus trojkou a trojkou, že jo, a zápornej na intervalu minus nekonečno až minus 3 a 3 až nekonečno, jo. Čili můžu psát už tu diskuzi, že jo, takže si to tady takhle smáznu, ne, diskuze, počtu řešení, klidně si to tady napíšu, diskuze počtu řešení v závislosti na parametru malé d. Takže když malé d je takové a takové, tak počet řešení bude takový a takový. Jo? Čili řekli jsme, když malé d je rovno minus 3 a 3, takže já napíšu d je elementem množiny, která obsahuje minus trojku a trojku. To jsou prostě takový ty množinový složený závorky, jo? Když D je z množiny minus 3 a 3, nebo byste taky mohli napsat D rovná se minus, nebo plus minus 3, jo? Tak ten diskriminant má hodnotu 0 a tudíž máme jedno řešení. Takže máme jedno řešení. Když D je elementem intervalu odkaď od minus 3 do 3, že jo? Minus 3 do 3, kulatě, bez tý minus trojky a trojky, že jo? Tak ten diskriminant je kladný, že jo? Koukám, tadyhle. Ta funkce, jejíž graf je nad osou, že jo? Vyjadřuje hodnotu toho diskriminantu, tak to je na intervalu minus 3 až 3, je to kladný. Takže znamená, když jsme od minus 3 do 3, diskriminant je kladný a tudíž máme dvě řešení. Jo? A když diskriminant je, otázka, kdy je diskriminant zápornej, to je tehdy, když D je elementem minus nekonečno až minus 3 sjednoceno 3 až nekonečno, jo, že jo, na tomto intervalu, na tomto intervalu, tak ten diskriminant je zápornej a tudíž máme nula počet řešení, já když bych napsal ještě reálných, jo, reálných. Počet reálných řešení, že jo, to je to kvadratické rovnice, jo? No, takže takovýmhle způsobem se dělá diskuze počtu řešení kvadratické rovnice v závislosti na parametru, jo? Mám kvadratickou rovnici, která obsahuje nějaký parametr. Vypočítám si diskriminant, jo? A řeším, kdy ten diskriminant je větší, menší, rovný nule, jo? A podle toho, co tady máte napsané, že jo, tak budete muset vyřešit nějakou nerovnici. Jo? A v tomto případě zase řešíme nějakou kvadratickou nerovnici, jak si nakreslíme graf a tak dále. Tady byste klidně mohli mít lineární nerovnici, jo? Mohli, úplně v pohodě. Nebo byste tam mohli mít klidně goniometrickou nerovnici, pokud by tady byly nějaký goniometrický funkce od Dčka, jo? Ale to se ve skutečnosti jako moc často nevyskytuje. Ve skutečnosti se to v praxi nevyskytuje vůbec, že jo? Ale do písemky nebo do nějakého příkladu vám to asi nikdo nedá. Jo, ale tohle co samozřejmě dát může. Tak jo, přátelé, to bychom měli v podstatě asi tak všechno, co se týče diskuze počtu řešení v závislosti na parametru. Jo? A příště už si uděláme vyloženě řešení kvadratické rovnice v závislosti na parametru. Tak jo. Přátelé, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau.